Tady jsme spali. Tam už máme vyházené věci. Už se dělá snídaně. Snídaně a jdeme dál. Já se modlí nebe, dneska to vypadá, že by mohlo být to líp. Všechno máme. Jsou jak šmerdu papír. Jo, a mají vostny. Jede nikdo? Ne. To je takový dům. To je dům nádherný. Úžasně řešený. Jo. Zpět na cestě. Modlí nebe, takovou ráda. Tamhle domek, kde jsme spali. Tady dáme, mám pocit, že prší. Jo, tam je. To je o tom moře. Šlo nám sem kropítko. Kropítko přišlo. Písek, tak to ještě bude poslední. Bejt, všude mít písek. Jdeme po nekonečné pláži. První pláž tady, Leniš. Tady je golf zatím, ty kopce. To je nějaký ukaz, že tady jsou takovýhle kopce, to bude všechno písečný. A my jdeme! Po písku! Jako ty, piráty! Vyjde na takovýhle tady zážitek. A je. A nikde dobijem. Extra chcanec jde. Kapikap, už to začíná. Úplně na nikam na sebe hodit tu plachtu. Mega chcanec. No, nevím. To bude hučet. Jo, tady to bude hustý. Už se schováváme. Už je tady jaký obsud. Neměli jsme si vytáhnout tu velkou plachtu. Tak tamhle to město už není vidět. Já nevím, co provedem. Tady se takhle zalezu. Vytáhneme si tu plachtu. To netahej. Jenom ať ty baťoly jsou suchu. To už asi nezachráníme. Už se můžeme jenom zdokumentovat. Oceánský chcanec. No, to se vysuší snad. Oceánský déšť praví. Já nevím, kam mám víc se schovat. No, vypadají nějaký klubky. Vypadají, nebo to jsou kapky. Hej, bacha na doklady. To neděláš, všechno bude od písku. On taky sedí, to je nejlepší sedět na bobku. Tady běžně chodí i rové. Jim to vůbec nevadí, tam už se to praští. Tam sedí chlap, nejsme tady sami. Taky jsem tam. Taky sedí. Že jinak to nejde. My jsme totiž extrémistní. Tam to dělá dobře.
se neodvaze. Za celou dobu, tak zatím dneska to vede. Dneska to vede za celou dobu, dneska se nejvíc pořádka. Hlavně ty baťohy, jak to. A budeme rádi, Když se popoveze nikam a nikde to zakempí. Elementy, jsem zmokla, teďka už se suším. Už se to projasňuje, ale už je vidět vodná obloha. Tak se učí surfovat. Tamhle jim to názorně ukazuje. Jo, v té lunáku, tady na začátku taky. A tamhle tady na té pláži, jak ležíte. Jo. Dělej, plav. Se učí tady asi. Ty vole, tak to je taky surfovací škola. Já bych asi šla radši dál. Ty vole, ne. Fish and chips. Jíme, za hodinu nám jede bus do Kilke. Kilke, město. Takový víc přímořský, víc jižní bych řekla. Ten záliv jsem měl přestat na Pokrepej, nějaká turistická značená přístavek. Teďka budeme tady na ty klifsy Kilke. Tam nejsou žádné. Jak vypadá ráno? Je menší. Jo, ty to nevím. Velmi velký ten ráno. To jsou vrány. Že asi. A bude i vrána o vráně. Ne, vráňáky. Vrány. Vyrazíme dál. Jdeme dál. Jo, Jdeme tam na ty klifsy. na ty klifsy půjdem. Jo. Kdyby to nefrukalo, tak je takhlejš. Ale ne, Už rozchází. jo, moc to rozejde, no. My tady totiž pašujeme. Už jsme připravení do každého počasí. Víno. Máme víno. Diablo. Dáme do Savignon. Makalu. Ty jo, a tak to vypadá dobře. To neotáčí se nějak ty vlny. Já bych si ráda umyla nohy. Ty vole, to neříkej. A ty vlny jdou najednou sem a nešly. Schválíme si to na večer. To nepijeme tady na hulváta. Už cítím, jak mi to zahří. Doplně, já se taky musím dát. Měli jsme týdenní skoro abstinenci. Nezvyčou se?
Nezvětšujou se, nejdou sem, ne? Až sem. Aby to za chvíli tady nemlátilo do nás. Stejně jako tam, co? Já vím, že tam to... Jo, hele, tady ta vlna. Teďka jde vlna, jak svině. To jsou oni. Dobrý. Šli 3 havadský vlny. Alkohol. Výhled. Zbytek fish and chips. Jo, tady to mlátí. Najednou se ty vlny stočily, byl tady klid a najednou už jdou sem. Takže tady byl klid a najednou ty vlny se stočily sem. Nejdřív mlátili tamhle a teďka jdou sem. Já bych radši šla, ty vlny nějak přidávají. Vždycky jdou 3 velký svině. Jo. Co poprovedeme? To je to zrovna takový... A to taky, že to zachrání, co? Také to tady vypadá. Ahoj! Tady je ten domek. My tady ukazují pořád ty ptáky a já to pak ukážu. Tady to vede na ty skály. Jo, tady není nic, jo. Já jdu do toho domku se schovat. Jo. Ale ono se udělá, zítra bude zase hezky. Tady je ten domek. Tady. Máme víno. A máme víno, takže je to super. A tuto bych ucpala, aby to tady nefoukalo. Tady, výhled. Na zdraví. Na zdraví. Mok. Ten zahřeje. Už to cítím úplně. Poslouchej, jak to duní.